Že Gadžica Jan, po něm Malý Matyáš, Malý Pavel, Plachý Lukáš, Pech Tomáš. Přesně v tomto pořadí. Tak jede malý? Se na ně zvedala. Tam je papa. Tady je! Martine! Ale taky dost vysoké. A taky nemám. Takže jako pojede Honza, po něm pojede Matyáš, pak pojede Pavel, pak Lukáš, potom zase Tomáš, pak Adéla, pak Lukáš Brych. To nejde. No. Nejde. Bají babi. Pořádníci. To bylo. Nemůžeš nějak kole nebo to má. Takže jako pojede Matyáš, pak Pavel, pak Lukáš, pak Tomáš, pak Brych, Adéla, potom Brych, Lukáš.